Vítejte u dnešního rozstřelu. Dnes to bude trošku jiné než obvykle. Nebudeme se bavit o aktuálních tématech. Budeme bilancovat, protože pozvání do studia Dnes TV přijal bývalý prezident Václav Klaus, který zítra oslaví 80. narozeniny. Takže vítejte, pane prezidente. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vám gratuluji k významnému jubileu. Krásné jubileum, že jsem se toho dožil. No, to je samozřejmě obdivuhodné, ale tak máte dobré geny. Víme, že vaše maminka zemřela až ve velmi pozdním věku, takže genetická výbava je dobrá. No, je snad skvělé. Jo, ale já musím přiznat, že už nějak skoro neznám nikoho staršího než sebe. Nemyslím, že nejsou starší lidi, ale že bych se s někým setkával, to je docela zajímavý postřeh pro člověka. No, on také, málo kdo ve vašem věku si dokáže udržet vaši bystrost, takže chápu, že se radši obklopujete mladšími lidmi, kteří vám jakž tak stačí. Děkujem. Tak já jsem přemýšlel o tom dnešním rozhovoru a došel jsem k závěru, že bychom se spolu pobavili o těch starších věcech ve vašem životě, protože o těch mluvíváte ne tak často jako o tom, co známe z 90. let a z přelomu tisíciletí později z vašeho prezidentství. Tam si myslím, že to je obecně známé, ale já bych rád začal vlastně vaším narozením, rokem 1941, protože vy jste se narodil v době, kdy v Evropě zuřila válka a vyhlídky nebyly velmi optimistické v tom roce, kdy jste přišel na svět. A mě by zajímalo, když jste mluvil se svými rodiči o té době, říkali vám, jestli vaše rodina trpěla nějakou nouzí v té době, jestli to bylo nějak složité pro ně, jako pro rodiče čerstvě narozeného dítěte? Tak já myslím, že v té válce skutečně nebylo nic, jako nebylo k dostání nic dítěte právě narozeného. A já jsem se narodil asi den nebo kolik před vpádem Hitlera do Sovětského svazu, čili to bylo v jádru té druhé světové války. Takže myslím, že ta všeobecná chudoba a nedostatek věcí byl veliký. A já, jestli mohu nakousnout, já jsem... Právě mě překvapujete, že jste šahnul až tak dozadu. Já jsem si před několika týdny o víkendu sednul a řekl jsem, musíš si napsat nějaké, oni o tobě nic hezkýho neřeknou, tak si musíš sám napsat nějaké narozeninové zamyšlení. No a myslel jsem, že to budou 4-5 stránek, no a najednou jsem napsal takovou brožuru, která, když jsem sem teď přicházel k vám, tak jsem to dostal do ruky, akorát, že to vyšlo z nakladatelství. A tam opravdu začínám těmi narozeninami. A provokativně tam trošku říkám větu, která je v jistém slova smyslu jednoduchá, ale málo kdy říkáme. Já jsem jako dítě a bych řekl, že za komunismu a po něm těsně jsem vždycky sebevědomě říkal, že jsem se narodil v Československu. A já teď trošku provokuju a zejména při svých vystoupeních v Německu, já říkám, ne, já jsem se nenarodil v Československu, já jsem se narodil im protektorát Böhmen und Mähren. Je to možná pro někoho triviální věc, ale nebyla tak úplně. Takže já jsem prožil to dětství v centru Prahy, v místě, kde bylo tadyhle v tom textíku, píšu, že v okruhu asi půl kilometru bylo vybombardováno 6 domů, domy prostě spadly. Já jako dítě si vzpomínám, že jsme běhali z 5. patra do patra -2 do dolního sklepa, protože byly hlášeny nálety, nebyly tyto, vím, že já už běžel jako 3-4 lety, mám sestru, bo 2 roky mladší, snášeli rodiče. Takže není pravda, že to bylo úplně triviální a jednoduché období, jednoduché dětství. A popisuji tady jednu věc, která nevím, proč mi utkvěla v paměti. To mě mohly být takové nějaké 3, 3,5.
Nevím, dneska už lidé nebudou vědět, co znamená, že lidi jezdili z měst za aprovizací takzvanou na venkov. Že na venkově přece jenom něco k jídlu bylo, co se tam vytvořilo a z měst tam vozili ne peníze, ale nějakou protihodnotu jinou. No a já úplně vidím, jak ten můj tatínek přijíždí z jedné takové cesty na nádraží už neexistující Praha Nusle a teď tam byli nějak ty policajti, kteří to kontrolovali a já jsem tam s maminkou čekal a nevím, proč, asi to byla tak hrozivá, napjatá chvíle, že si to já od té doby pamatuju, jestli projde s tím kufrem v ruce nebo neprojde tatínek, neboli tyto věci jsme tehdy vnímali a prožívali. Vy jste to lehce zmínil, říkal jste, že v Německu rád říkáte, že jste se narodil v protektorátu a v celé vaší politické kariéře já bych řekl, že se dá vystupovat jistá ostražitost vůči Německu. Je to důsledkem právě těchto zážitků a toho, že jste válečné dítě? Určitě, já myslím, že tato to jste nazval hezký slovo ostražitost, já myslím, že je velmi, velmi přesné. Prostě já zaprvé tenhle ten zážitek mám a druhá věc, když potom jsem začal brát rozum a číst a studovat, tak jsem prostě pochopil, že my jsme se tady utkávali po celá staletí, zejména s tím germánským živlem. Rusko bylo přeci v těch dřívějších staletích daleko a jestli se nemýlím, tak ruský voják prvně vstoupil do Prahy v květnu 45, tady nikdy nebyl, s Německem jsme to prožívali déle, takže ano, tento pocit já mám a to, co se odehrálo v té druhé světové válce, nepochybně mé myšlení ovlivnilo. Z doby vašeho dětství ještě mě zajímá jedna věc, protože, jak už jsme zmínili, vaše maminka žila velmi, velmi dlouho a všichni si ji pamatujeme, ale málo víme o vašem tatínkovi. Váš tatínek, pokud vím, byl o 13 let starší než maminka, zemřel v roce 1974, ano. To znamená, že vy už jste byl dospělý muž. Vzpomínky na něj mít tudy tedy musíte a mě by zajímalo, jaký byl váš vztah a jak vás ovlivnil. Já myslím, že tahle otázka je férová, protože přece jenom tím, že ten tatínek zemřel už v roce 74, tak jako nikdo ho tady neznal, neviděl potom, když jsem se já dostal do politiky a do takovýchhle rozhovorů, tak se o něm prostě nemluví. On byl dítě z malé vesničky u Nepomuka. Já jsem tam byl teď před asi třema nedělami, když bylo 300. výročí. Západočeský Nepomuk. Západočeský, a to pak je nějaký jiný. Jo, ještě je o Příbrami. Ježiš, tak to nevím. Nepomuk mezi Plzní, Strakonicem a Pískem a tak dále. Takže to byla jedna končina, kde on opravdu v prosté vesničce a v prosté rodině. On byl snad první z vesnice, který vystudoval malou, nižší obchodní střední školu. První vůbec té vesnice. A on byl takový nesmírně pracovitý, skutečně přirozeně vesnický člověk a tím, že se nakonec dostal přes Plzeň do Prahy, já myslím, že on do té Prahy ani nepatřil. On v podstatě by patřil na ten venkov a jeho největší radost byla jít pomáhat na žních a na dovolenou jezdil na žně a házel tam snopy na vůz a tak dále. Takže on byl v tomto smyslu takový venkovsky poctivý člověk, řekl bych výrazně neměstský, který miloval přírodu a hory a tím pádem mě tahal jako malého na lyže a podobně. A on opravdu, to je to dominantní, co mě z něj zůstává. Tam nebylo žádné intelektuálství. Tam byla taková ta určitá zemitost a možná, že jsem jí měl od něho dostat ještě víc. Asi bych to potřeboval.
A ještě jedna věc mě zajímá, protože to jsem také nikdy nečetl. Při jaké příležitosti se vaše rodiče seznámili, víte to? Já to, jestli tady něco můžu říci, tak moje maminka bydlela ve Strašnicích naopak a potom si založila takový mini 1+1, nevím, jak bych se nazval, mini firmičku, kde dělala bytové doplňky. Ona byla nesmírně zdatná rukodělně, takže ona dělala bytové doplňky takové zařídit v bytě všechno, prostě od přehozů přes gauče, po ubrusy, prostě takové. Dneska by se řeklo interiérová designérka a měla takový svůj malý v bytě na Tylově náměstí, kde potom ona celý život potom žila od věku. No a ten tatínek z té Plzně se dostal a bydl tam o poschodí víc. A takže oni se, já myslím, to mě nikdo nevyprávěl, ale oni se museli potkat na chodbě našeho domu v Jugoslávské ulici číslo 11. Vy jste říkal, že to dětství se strávil ve 40. a 50. letech právě na rozhraní Vinohrad a Nového Města. Jaké bylo to dětství? Co jste tam dělal na těch Vinohradech a jaká byla jako náplň vašeho dne? Takže první věc je, že to dětství opravdu, já jsem strávil tady v té kousek, to je 500 metrů od Václavského náměstí, můžeme říci. A včera jsem měl nějaké setkání s panem kardinálem Dukou a s řadou biskupů a oni mi dali knížku o svaté Ludmile. Krásnou, obří. A já jsem říkal, to vám musím, pánové, přiznat, páni biskupové, že prostě z okna, kde jsem bydlel, jsem viděl svatou Ludmilu na náměstí Míru. Takže to byl první kostel, který já jsem opravdu vnímal autenticky. Takže to náměstí Míru, Tylovo náměstí. A potom to... Že jste bydleli v nějakém vyšším patře. My jsme v pátém patře jsme bydleli, ano. Tak to je jedna končina, kde jsem existoval. Nicméně rodiče neměli jsme žádnou chatu, chalupu, nic, ale rodiče měl, tatínek zejména to tlačil k tomu, že příroda musí mít, takže móda takových tehdejší doby jezdit na takzvaný letní byt, to znamená někde si pronajmout něco. Já jsem opravdu byl dítě, které do 20 nejméně let jako povinnost rodičů 30. června, když končila škola, člověk dostal vysvědčení na hlavní nádraží a jet tadyhle k táboru do Sudoměřic u Tábora a prožít tam do 31. srpna 2 měsíce. Takže já myslím, že kromě toho městského prvku, já jsem prožil opravdu 2 měsíce na tom v té vesnici u Tábora. To není ta Sudoměř, kde bojoval Žižka, ale kdo tam jezdil autem na trase Praha-Benešov Tábor ví, že ten rybník tam takový velký je. Takže já jsem prožil také opravdu celé to dětství 20 určitě let taky venku takhle. To znamená, že jsem měl víc kamarádů možná těch vesnických kluků. To byly dvě určující. A u koho jste měli letní byt? U koho? No, jako předpokládám, že jste byli u nějakého, já nevím, sedláka nebo něco takového. No tak, já myslím, že tam několik. My jsme za tu dobu přeputovali. Bylo to víc míst. Nebylo to jedno stabilní místo. No, a pak jako jedna taková nějaká éra byla, která byla velmi výrazná, byla právě antisedlákovská, kdy se najednou uvolnila spousta těch statků větších a nic z nich nebylo. A bylo tam samozřejmě JZD a bylo to prázdný a tatínek vždycky, protože ty peníze nebyly, tak řekl, já z dovolené tady půjdu 2 měsíce, 2 týdny u vás pracovat na žních a my jsme tam díky tomu se dostali do tohoto bydlení. Takže na několika místech, no a překročilo se to tím, že když se narodili děti, tak manželka putovala, tam už jsme se nemohli vejít nikam a ve vedlejší vesnici za kopcem
kilometry manželka s kočárkem našla prázdnou chalupu a tu jsme si koupili a tam doteďka Prudice, doteďka jezdíme. Takže já musím definovat se jako Pražák par excellence, ale současně ten začátek těch jižních Čech, to Voticko, Táborsko, to je taky moje výrazná dominanta. Už jste zmínil, že k vaší vášni, k turistice vás přivedl tatínek, ale vy jste také významný sportovec a to i na vrcholové úrovni. Jak jste se dostal k tomu sportu? Kdo vás k němu přivedl? Ke sportu? Tak já jsem zkoušel lecos, ale ve škole, tam jsem chodil do Londýnské ulice, známé staré gymnázium, mimochodem je úbavné, že nevím, jestli je nějaké jiné místo v republice, že na jedno gymnázium chodili dva prezidenti, tam chodil Edvard Beneš, takže do stejné školy, což je ironie osudu. A tam se hrál basket, tam byl pan profesor Gargela, takový vášnivý, fanatický, mládežnický trenér. No a ten mě k tomu přichyt, takže já jsem prostě hrál od 14 ten basket intenzivně. A aby, když už se to váže na ty mé rodiče, tak tatínek byl strašlivě zklamán. Vášnivý turista, který spolu zakládal klub českých turistů někde na Šumavě v roce 20 nebo 22, tak ten prostě myslel, že zaprášená tělocvična, to je konec světa, to přeci není možné dělat. Takže v tomhle, že by mě strkali rodiče do toho, když vidím, jak se dneska, a znám to ve své rodině mezi spoustou svých vnoučat, jak se ty vnoučata dovážejí na nejrůznější sportovní tréninky, tak myšlenka, že by v tehdejší éře rodiče vezli, doprovázeli dítě na trénink. Nemyslitelná věc. No ale traduje se, že podobně jste byl zklamán vy, když váš starší syn v sobě objevil vášení pro fotbal. Ale no tak nevím, zase můžeme říci, jestli jsem ho správně naváděl, jestli nějak, já jsem nemyslel, že je zrovna... Nezdál se mi, tak jak basketbalista takhle hodíte míč a tak děláte tragickou chybu, a já jsem určitě takovou chybu u obou svých synů udělal, že mám pocit, když ten první míč nechytne, tak to musíš dělat něco jiného. To já myslím, že kdybyste udělali rozhovor s Vaškem, tak tohle on může nést jako životní křivdu. Ale já myslím, že on vždycky k sportu měl sklon a tak dále, no a on se vrhnul potom, on sice hrál jako malinký velmi dobře šachy a on, já vždycky každému říkám, když je debata o tom, kdy se děti učí číst, tak já trvám na tom, že Vašek hrál v šachové knížce a studoval teorii šachového zahájení ještě než chodil do školy, jo. Takže to já myslím, že je pravda o něm. No ale on se pak dal na ty lyže a to já myslím, že mu šlo. Mm-hmm. A Honzovi taky. Mm-hmm. Pojďme dál. Vy jste potom na konci 50. let nastoupil na VŠE a mě by zajímalo, proč to byla ekonomie. Proč zahraniční obchod a kdy jste se vlastně poprvé začal o ekonomickou vědu zajímat? Tak jak drtivá většina lidí dodnes neví, co je to ekonomie. A já jsem, to je společenská věda. Lidi si myslí, že to je věda, je to výuka biznisu a marketingu. Ne, přiznám se, že jsem moc to nevěděl jako dítko. Navíc pro dnešní generaci musím říct, že jsme tenkrát měli 8letku a potom 11letku, což znamená, že podstatně kratší střední školu, než mají dneska. A já jsem opravdu dělal maturitu v úterý a v pátek mi bylo 17. Strašně brzy na rozhodování o životě, o světě. Nedovedu si to. A vím, že jsem byl nervózní. Vím, že jsem nemohl se rozhodnout. Šla mě matematika a takovéhle věci. Ale
měl jsem rád ty společenskovědní zeměpis, dějepis a tak dále. A určitě jsem neuměl rysovat a kreslit a tak dále. Tak se nějak mezi tím hledalo. No a tím, že tatínek pracoval v té ekonomické branži, no tak nějak ta ekonomie se zdála úplně samozřejmá, ale opakuji, netušil jsem, co to ta ekonomie... A co tady bylo ještě ve hře? Nevím, tam ještě varianta byla, že nějak ten zeměpis, což nakonec pak studoval třeba geografii, studoval syn na přírodovědecké fakultě, to byla nějaká varianta a z naprosté mladické hlouposti a nerozvážnosti jsem jako dorostenecký a juniorský reprezentant basketbalu, jsem taky koketoval s tím jít na ITVS, jít na Institut tělesné výchovy a sportu, ale Bůh mě ochránil, že jsem něco takového neudělal. Třeba byste byl významným trenérem basketbalu. No, tak to mám pocit, že jsem si vybral trošku lépe. Vzpomínáte si na tu dobu, kdy jste do té školy nastoupil, myslím na VŠE. Mě by taky strašně zajímalo, jaký vliv tehdy na VŠE měla ta komunistická ideologie. A taky by mě zajímalo, jestli jste měl učitele, kteří dokázali tu komunistickou indoktrinaci ignorovat. Já bych řekl, že na té vysoké ekonomické to bylo slabé. A dodám, že tam spíš existoval ten můj samovývoj, paralelní trošku někam jinam a někudy jinudy. Ale na té škole myslím, že explicitní, abych to mohl označit, oznámkovat někdo, kdo by člověka odváděl jiným směrem, to já myslím, že fakt se nedá říct. Pro mě bylo docela důležité na té škole, že jsem se dostal na ten obor zahraniční obchod, že na té fakultě obchodní člověk opravdu byl přinucený studovat 4 roky, 3 jazyky, tak, že 4x týdně. Prostě jako to nebyl vedlejší obor, to kromě filologie jste měli tu šanci nejvíc studovat jazyky. To byla němčina, angličtina, ruština a pak jste nějak sám studoval španělštinu. Zkoušel jsem španělštinu nějakou dobu. Takže ruština a angličtina byly povinné, ale já jsem předtím na gymnáziu měl němčinu, takže jsem zůstal u té němčiny a jsem tomu strašně, strašně rád, protože i když dominuje i v mém oboru angličtina a celý život čtu a mluvím a píšu anglicky, tak včera jsem dopisoval projev do Istanbulu anglicky samozřejmě za 3 týdny, tak myslím, že žijem v obklopení německým prostředím a prostě pořád považuji za nesmyslné umět němčinu, že nemám nárok se pak pohybovat tady ve svém okolí a myslím, že jsem měl strašnou výhodu, protože v Německu vždycky říkali, že jsem jedinej z českých politiků, myslím teď v té nové éře, kdo s nima mluví německy a pronáší projevy německy, to tehdy fakt jako na počátku skoro nikdo nedělal, takže ty němčiny jsem měl radost. No. A chtěl jsem říct, no a ten zahraniční obchod měl svou odnož, že přece jenom ty studenti a potom nastoupit do podniku zahraničního obchodu museli obchodovat se světem a museli obchodovat se světem západním taky. To znamená, museli být vyučováni, co je to ta tržní ekonomika a co to znamená podepsat smlouvu, podepsat akredity s tímhle o něm a podobně, takže my jsme tam měli vážný předmět operace v zahraničním obchodě, který byl vyučován naprosto technokraticky, naprosto jakoby odbornicky, protože člověk musel potom přejít a začít s někým smlouvat biznis. Takže to bylo takové to vymanění se z té marxistické nebo marxiánské ortodoxie, jak ta výuka těch jazyků, tak tadyhle ten obor té
toho vlastního zahraničního obchodničení, což žádná politická ekonomie socialismu nebo kapitalismu nebyla. Obchod je obchod. No ne, museli jsme trošku, my jsme měli přeci v těch jazycích od nějakého třetího ročníku, v každém tom oboru měli obchodní ruštinu, obchodní němčinu, obchodní angličtinu, aby jsme mohli sepisovat smlouvu a vyplňovat fakturu v téhle v těch jazycích, takže to nějaká věcná znalost přece jenom byla. Na VŠE jste se také seznámil tehdy se svou budoucí manželkou, to je známá věc, ale mě by zajímala jedna konkrétní věc. Kdo z vás dvou dal impuls k vašemu zblížení? K našemu? Zblížení. To někde v literatuře už jsem mnohokrát o tom povídal, že jsme se potkali. Ona byla o 3 roky níž, takže teoreticky nemáte možnost se potkat ve škole. No a na začátku školního roku byl znovu zahájen kurz nepovinné španělštiny, na kterou já už jsem 2 roky chodil. A ona se na ní naprosto nahodile přihlásila, no a stáli jsme před tou třídou, kde se to odehrávalo, no slovo dalo slovo, no a pak jsme oba bydleli na Vinohradech, tak jsme po té první hodině šli pěšky kolem Rigráku, kolem Rigrových sadů, a takže říct kdo, to teď nemůžu. To byla společná práce. Byl to takhle to vzniklo. Nakonec z toho byla svatba a vaši 2 synové, což je také známá věc. Ale vy jste na té vysoké škole zažil to první tání komunistického režimu, toho nejtvrdšího komunistického režimu. Přišla 60. léta a to bylo vlastně první velmi významné období vašeho intelektuálního. Ježíš, vy jste dostal asi tajné vydání tady letými knížky, ale bylo to vytištěno teď před hodinou, tak jste to nemohl dostat, ale o tom tam všem píšu. Už se známe 30 let, pane prezidente. Tak asi už to dokážu odhadnout. No, mě by zajímalo, v čem vidíte největší přínos té éry pro váš intelektuální rozvoj těch 60. let? Tak v těch 60. letech opravdu to slovo tání bylo viditelné, slyšitelné, citelné. Prostě najednou se tady rozvinul život ve svých nejrůznějších dimenzích. Samozřejmě, že vládl svět kulturní. Kulturně prostě se tady Praha žila aktivně a najednou leco se tady odehrávalo, divadla, malá divadla začala, objevila se ta malá protestní proti těm kamenným divadlům. Tam jsme chodili non-stop film, jsme od počátku byli nadšenými návštěvníky takzvaného filmového klubu. Já myslím, že už ta instituce dnes neexistuje, pochybuju, ale to byla jako šance, kde se hrály trošku lepší filmy a tam jsme jako chodili. Vznikl jazz, který já od té doby miluji, a začaly objevovat se první pražské jazzové kluby. Takže to byla éra intenzivní. No a i v těch společenských vědách se začalo prostě najednou mluvit jinak a mluvit o něčem jiném. A to bylo už na té vysoké škole, ale pro mě to pak vykvetlo, když jsem odešel po škole do Ekonomického ústavu Akademie věd, kde byl šéfem profesor Šik a kde se odehrávala ona známá československá ekonomická reforma, pokusy smířit plán a trh, ale prostě zavést celou řadu prvků trhu do ekonomiky. No a já jsem do toho vpadnul naprosto rovnýma nohama. No pak ale přišla sovětská okupace v roce 68.
Vy jste skončil v ekonomickém ústavu Akademie věd a přesunul jste se do Státní banky Československé. Byl to pro vás šok? Musel jste se s tím nějak vyrovnávat? Říkal jste si, sakra, přetrhli prostě naši intelektuální práci a je to pryč, co budeme dělat? Přetrhli všechno, protože jako když ten srpen byl, když mě bylo 27 a teď ještě se to vleklo, to vyhazování z té akademie, no tak člověk byl na rozkvětu, člověk byl v momentu stoupání vzhůru, by se to tak dalo říci. Najednou se svět otevřel, já jsem už psal, mluvil, vystupoval, učil, jezdil po světě, jezdil po konferencích, i měl delší pobyty studijní v Itálii a v Americe, tak já jsem najednou měl pocit, že si mám před sebou otevřený svět. Na to definitivně skončilo proměna 20 let, ale já myslím, že před nedávnem zemřelý kolega z banky a potom z vlády Honza Stráský, tak on někde o mě napsal na počátku 90. let, že si strašně váží toho, že jak mě schodili z toho, vyhodili z toho, takže pro mě žádná nízká židle nebyla cizí. On nějak použil, jestli říkám to skoro přesně tu formulaci, tak já jsem se snažil využít toho existujícího světa, pohybovat se v něm, ale paralelně jsem pořád žil v té ekonomii a pořád s ní něco dělal, četl, zkoušel psát, překládat a tak dále. V 70. letech jste organizoval známé ekonomické semináře, to znamená, že jste evidentně se snažil nějak ten venkovní svět, ke kterému jste si čuchnul v těch letech 60. importovat do tehdejšího normalizačního Československa. Mě by zajímalo, jakým, jestli to pro vás bylo jako dostatečný intelektuálně v tom věku, protože byl jste úplně totálně v době, kdy ještě se člověk učí věci a musel jste velmi složitě si vlastně ten intelektuální růst obstarávat sám. Tak samozřejmě, že člověk měl pocit nevyužití. Člověk měl pocit naprostého nevyužití. No a snažil se to nějak vynahrazovat a podobně. Já, kdybych popsal třeba, jak člověk dostával literaturu, tak v ekonomickém ústavu byla velká knihovna. No a tam se dělaly anotace knížek. Byly takové formuláře, aby bylo v bibliotéce hezky, že si najdete kniha, název a ona je o čem. Tomu se říkalo anotace na knížky. No a někdo to z těch vědců, kteří chtěli psát knihy a zásadní vědecká díla, tak tím se do toho nechtělo. Takže já, když mě vyhodili z té akademie, tak jako kývli na to, že já budu psát do knihovny ty anotace. Opakují někdo z těch vznešených pánů tehdy a nebo budoucích docentů a tak to nechtěl dělat. No pro mě to znamenalo, že jsem měl asi 6 hlavních světových knih čtvrtletníků, které jsem byl já první, ještě nerozbalený časopis. Já jsem ho prostě dostal a doma jsem seděl a vypisoval jsem, když to bylo 8 řádek, tak jsem za to měl 3 koruny, když to bylo méně 2 koruny. Já myslím, že říkám přesné čísla, no mě si mě někdo opraví, já už nevím, fakt na tom se nepšu. No ale tak já jsem to prolítával a o některých jsem napsal pasivní 2-3 věty a pak jsem si nějaký pořádně přečet. Takže toto, jestli jsem dělal třeba více než 10 let, tak jak člověk neměl žádný peníze, tak zaprvé to byl zdroj miniaturních příjmů, nicméně aditivních příjmů k tomu malému základnímu platu. No ale já jsem ty knížky, ty časopisy, které už potom mám strach, téměř nikdo v Československu nestudoval, tak já jsem je dostával jako první do ruky, říkám nerozlepené, ještě nikdo to nečet, takže já jsem se takhle snažil pořád na sobě nějak pracovat, jak se teď módně říká. Ty ekonomické semináře také znamenaly to, že se u vás na konci 70. let
zajímat Státní bezpečnost a mě by zajímalo, jak jste tehdy tu hrozbu STB vnímal? Měl jste z nich strach z těch STBáků? Tak já jsem několik zkušeností s tou STB měl v celé té době a tak člověk, myslím, že pokud nedělal něco takového, že by jako by šel s plakátem po Václavském náměstí, tak to nějak dopadlo prostě. No, tak já jsem třeba zažil takové zážitky. Já jsem byl pořád zván na americké vyslanectví a podobně. No a mám takové zážitky, že dostanete předvolání na ministerstvo vnitra. Mluvím o začátku 70. let a tak čekáte, co bude nebo nebude. Vy jste byl minulý týden s pracovníkem, s třetí osobou amerického velvyslanectví tím a tím na obědě nebo na jazzovém koncertu. A víte, že ten člověk byl včera, předvčírem něco, byl objeven jako americký agent a byl teda okamžitě vyhostěn z Československa. Já říkám, že to teda, já zase tak nevím, že bychom, no ne, nebyly mobily žádné, no, jen tak mimochodem a ani internety, tak jsem říkal, no tak to zase já takhle každodenní kontakt s tím člověkem jsem samozřejmě neměl, to samozřejmě netuším. A věděl jste to, že byl agent? No tak takhle prožijete xkrát za tu dobu akce, které vám pořád připomínají toho. Já vím, že úžasná formulace, byli jsme na chalupě s manželkou o víkendu a přišli jsme domů neděli večer a volala jí, jak jsou ty posunutý časy z Austrálie, její sestra. A druhý den vím, že přijdu do práce a tam mi říkají, vy jste měl včera telefonát z Austrálie. No tak jako vnímáte permanentně nad sebou tohleto. Na druhé straně nemohl tomu člověk podlehnout a musel se chovat co nejvíce normálně. Ty semináře, které byly, aby jsme to nepletli, od konce 70. let a potom v 80. letech. 80. No tak ty byli pořád tak na pomezí, pořád jste dostával zprávy, že o tom jednali až na UVKŠ, jestli se s nimi má něco zrušit nebo nezrušit. A řada lidí se definovala tím, že šťastná, že na ty semináře byla zvaná. Druhá, že tam několikrát přišla, aby mohla demonstrovat, že jsou trošku jako ne úplně obávající se všeho pasivní a třetí, kteří, no já bych tam rád šel, ale to já si nemůžu dovolit. Takže v tomhle světu já jsem prostě žil, no a skončilo to takovým brutálním zásahem, kdy prostě jsme udělali seminář, který byl jednou měsíčně, kromě letních měsíců, nebo takhle nějak 50. myslím výroční a tím jsem udělal, já nemyslím, že to byla chyba, já myslím, že už to taky mělo svůj vývoj, prostě ukázalo se, že já jsem řekl, ne, nebude téma, nebude jako inflace tamhle a investice tadyhle a tohle a bude téma 50. seminář, co vám to dalo nebo nedalo. No a pozval jsem několik nejbližších, kteří tam nejčastěji mluvili. A jak nebylo téma, tak si každý pustil pusu na špacír. No a to se zazdálo moci pánům jako prostě překročení všech hranic. No tak jsem měl několik jednání na policii a tak dále. No. Takže tyhle, a tím to skončilo, ty semináře, takže já o tom leco zvím. Když jsme u těch 80. let, mě zajímá ten moment, kdy jste si vy osobně uvědomil, že komunismus skončí a že se to blíží. Myslím, že hledat bodový
bod? Já myslím, že ne. Mm-hmm. Já myslím, že byla to éra, prostě, kdy k tomu člověk více a více dospíval. A kam byste to období zařadil? Ta éra, kdy jste pomalu docházel v debatách se svými kolegy k tomu, že to končí? No ne, tak jedna věc bylo, kdy končí takový ten komunismus husákovského typu, neboli ten po roce 68. To bylo základní téma naší doby, celá ta 70. a 80. léta. To prostě optimisti mysleli, že už při příštím zasedání UVKŠČ to všechno skončí a bude to jinak. Takže ta hypotéza toho jakoby návratu před ten rok 68, to bylo permanentní téma. Druhá věc, kdy úplně skončí ten komunismus. Nevím, já jsem intenzivně prožíval polskou solidárnost a paradoxně já jsem se také snažil kontakty, zejména polské a maďarské, jsem mýval a jako jak člověk nemohl jít na západ, tak mohl klidně jako jít na 2 dny do Polska nebo na 4 dny do Polska a do Budapešti. Tak já jsem tam opravdu přece jenom jezdíval na nejrůznější konference, kde jsem nemohl tam jít jako na služební cestu, tak jsem si vzal dovolenou na to a dojel jsem hezky vlakem do Lodže a do Gdaňsku a do Varšavy a do Budapešti a podobně. Takže tím člověk se dostával do kontaktu s tou odbornou komunitou a takže já jsem prožil Gdansk, kde byla zrovna krizová chvíle, takže tu polskou solidárnost jsme prožívali velmi intenzivně. Vnímali jsme velmi silně vzestup Gorbačova a takový ten pěrestrojkovský pokus prostě, no ale myslím, že v té druhé půlce 80. let už začínalo být jasné, že ke změně dojde, ale hloubku té změny, myslím, že člověk nemohl nikdy přesně ne, odhadovat. Ne, nesouhlasím s vámi, protože existuje písemný důkaz, že vy jste to věděl a dokonce jste o tom otevřeně mluvil. Kde? Kdy? Mluvil jste o tom v rozhovoru pro Chicago Tribune, když jste byl v Americe. No, a ten rozhovor byl velmi otevřený, já jsem ho četl a tam prostě naprosto otevřeně mluvíte o tom, že Československo se připravuje na dobu, to až jo, skončí socialismus. To jo, tak to Ježíš, to je úžasný. Máme obrovský náskok proti ostatním socialistickým zemím a až ten moment nastane a nastane brzo, tak my budeme stát jinde, než stojí Maďarsko, než stojí Polsko. Tohle všechno jste tam říkal v tom létě 89 a mě to do dneška fascinuje, jak je možné, že jste to věděl. To znamená, že byly ty výsledky debat s vašimi kolegy v prognostickém ústavu, kde už jste tehdy pracoval, nebo kde se ve vás brala ta jistota? Tak opravdu myslím, že celá ta 80. léta, zatímco ta 70. léta, to byla taková ta mrtvá doba, kdy člověk neviděl to pověstné světýlko na konci tunelu, ale v těch 80. letech už jako se to jako intenzivně posouvalo. Ty všechny naše debaty a v druhé polovině 80. let už začínala tady, myslím, že to mnoho lidí nevnímalo, ale já tomu říkám mini pěrestrojka, kdy prostě najednou se i v té ekonomické oblasti leco se začalo hýbat. Byly povoleny individuální ekonomické aktivity, což byl zásadní zlom v roce 88. Tak to byly ty momenty, ze kterých vy jste čerpal to poznání. A já myslím, že evidentně ten systém byl více a více vyčpělý. Ten systém byl nemohoucí, ten systém bylo jasné, že je strnulý a že je velmi křehký dokonce a podobně. Já myslím, že jestli vzpomínáte na ten rozhovor v tom Chicago Tribune, což mám já to úžasnou vzpomínku tam, že mě tam vytáhli na hlavní silnici, kde kolem mě jezdili tisíce aut, že si myslí, že tam musí být udělaná moje fotka. Ano, ano, vyfotili vás tam mezi mrakodrapy v pruhovaném obleku. Já si na to dobře vzpomínám. Ale já jsem tam měl ještě jeden takový výrazný rozhovor, který byl shodou okolností 21. srpna.
to bylo, tohle vyšlo 21. srpna. To je možný, vyšlo, ale to jsem dělal v Chicagu o týden dřív a toho 21. jsem byl na další akci. Tohle komunistům jako dáreček tehdy. Na další akci v Bostonu jsem byl a to bylo 21. srpna a tam mě pozvali do Public Radio, což tehdy byla dominantní diskuzní věc v Americe, ne televize, ale Public Radio. No a já jsem taky tak docela sebevědomě a bezelstně to přijal a 21. srpen bezvadně. A já myslím, že vůbec by nevznikl žádný jakoby ten režimový šlápnutí dál, kdybych měl jenom ten rozhovor s tím novinářem. Ale oni pustili dotazy normálně posluchačů. No a to poslouchal, kde jaký emigrant, náš krajan v Americe, a to pro ně bylo, no a ty začali bouřit, no a já samozřejmě jsem zase neměl důvod ten komunismus ničem bránit, takže jsem říkal věty, který to bych řekl. A já jsem potom snad i druhý, třetí den jsem letěl zpátky a to jsem si jako říkal, no, jestli někdo poslouchal tady u nás z našich policejně estébáckých nebo politických UV tenhle ten rozhovor, tak to bude problém. Ale tehdy už to trošku se zlomilo, opravdu, tehdy už nestíhali. Prostě to letiště neměl daleko do vazby tehdy. No, ne, tak pořád tam bylo něco. Já jsem byl týden před listopadem prvně pozvaný do Rakouska, do rakouské televize a měl tam takový Moravcův, ale pořád takový no, ten... trošku hlubší. Co týden dal takový, jak to kdysi bylo za pana Černého, že v Rakousku. No a to bylo v neděli 12. a potom pátek byl 17. No a já jsem tam taky říkal lecos a mimochodem mám strašně hezkou vzpomínku na to tím, že když jsem potom meetingoval po Česku a po Moravě, po Jižní Moravě, po Jižních Čechách, kde lidi koukali na rakouskou televizi, z Praze ne, ale tam všude byla vidět, mě řada lidí tehdy říkávala po roce 80. My jsme vás prvně objevili, kdo to takhle si troufá mluvit v rakouské televizi, oni se koukali na tenhle ten pořad. Z toho existuje záznam a myslím, že visí na YouTube, ten se dá dohledat. To nevím, to se ani radši nechci koukat, jak jsem blbě titulky. Vypadal a to nebudu ani říkat. Musíte oblečení. No, už a vlasy. Ne, měl jste svoje brýle, které jste pak nosil na začátku 90. let, všechno tam bylo tak, jak vás potom takže to, na to chci říct, že to jsem zase nebyly mobily, takže takový telefony nebyly snadný, ale to jsem večer v hotelu v té Vídně mě volal Vladimír Dlouhý, tehdejší potom můj ministr a dnešní prezident hospodářské komory. A říkal mě do hotelu trošku takovým vylekaným hlasem, volal mě Komárek, jako ředitel prognostického ústavu, že mu volal Adamec, tehdejší předseda vlády v neděli večer, co si to ten Klaus dovoluje říkat rakouské televizi. Ale zase, už to bylo, co si to dovoluje. Ne známka, že vás druhý den zatknou na letišti. Takhle bych to už viděl. Trvalo pár dnů a mohli jste si to vyříkat osobně. Já nechci s vámi probírat to následující období, protože si myslím, že je probráno a obecně známo, ale zajímá mě jedna otázka, která si myslím, že je správná pro člověka, který slaví 80. narozeniny. Mě by zajímalo, co je podle vás vlastně na lidském životě nejcennější. Já, to se špatně říká, to jsou takové, já myslím, trošku vznešené otázky a ty já se ostýchám, opravdu trošku ostýchám nějak tak sebevědomě odpovídat, ale myslím, že jsem vždycky měl takovou
ambici, že prostě se člověk nesmí flákat, nesmí ani minutu života, ani hodinu postrácet, ani prostě nesmí se koukat do blba a nesmí zbytečně dlouho ležet a nesmí a prostě i v těch nejblbějších chvílích těch 70. let, kdy jsme se dostali družstevní byt na Proseku a jezdíval jsem do Prahy autobusama, absolutně narvanýma autobusama. Maďarskýma autobusama. No a já prostě v tom narvaném autobuse se držel jednou ruku a v druhý jsem držel nějaký časopis a četl jsem ho v úplně narvaném autobuse, že jsem měl pocit, že ten čas nemám ztrácet. To je takové nějaké asi moje, ne heslo, to by bylo silné slovo, ale to je postoj. A to jsem taky tak dokopával děti a aby tohle to trošku... To znamená ta činorodost, o které mluvila vaše maminka. Já si pamatuju, že v jednom z rozhovorů, který poskytla novina, mluvila o tom, že nejdůležitější je být činorodý, že to je to, co, k čemu má člověk svůj život využít, aby ho nepromarnil. Tak nepromarnit něco, o něco se snažit, prostě to úsilí, tam pokoušet se něco dělat a mám hrůzu z toho, že i v těch 80 mě to nenechává, že se vstekám, bouřím, vystupuju, píšu, mluvím, přednáším, jezdím, chodím k vám tady na vašeho rozstřelu. No a druhá věc tedy, kterou si dovolím optat je, já z vlastní zkušenosti vím, že čím je člověk starší, tak tím těžší je vymýšlet nějaké dárky, kterými by ho někdo obdaroval, tak aby to dávalo smysl. A vím, že nejlepší dárky si člověk, čím je starší, vymyslí sám. Mě by zajímalo, jaký dárek si dáváte vy ke svým 80. narozeninám. Ne, já opravdu to trefujete přesně. To spousta lidí, co ti můžeme dát, nebo co vám můžeme dát, říkám fakt nic. Jako nemá smysl. Já určitě dostanu hromady lahví toho. A pak je rozdáte. Ale to jsem dostával hromady kravat, ale to už trošku vyčichlo teď. Nemáme nikdo kravatu a ty kravaty už mám pocit, že jsem dlouho žádnou nedostal, protože najednou je... Tak ale za to jste si mohl sám upřímně, protože jste byl trošku na kravaty úchyl v těch 90. ano, letech. Ano, ale dekravatizace, která nastala dneska, je něco jiného, nevím. Ne, takže to nemá cenu, není pro mě dominantní, spíš něco užitečného. Když někdo přinese další a další knihu, tak to já, který dostávám do institutu, tak jako... tak jednu knížku denně, tak jako knížka bezva, ale nemám kapacitu to číst, takže něco užitkového, něco užitečného. Byl jsem včera u své 30 let stejné kadeřnice, holičky. Kadeřnice. A ona mi říká, já vím, že vy si to nejdete koupit, tak já vám tady dávám tři typy šampónů proti lupům, proti to. Vy jste si to sám nešel koupit a já říkám, vy jste zlatá. Vy ani nevíte, kde se to kupuje. Já ani nevím, kde se to kupuje. No ale vy jste mi zamluvil tu otázku. Ta otázka zní, co si dáváte vy sám k narozeninám 80. Dávám. Já jsem si trošku, já jsem chtěl mírně demonstrovat, že prostě jsem ještě neskončil a nehodlám pouze pěstovat zeleninu někde na chalupě. A tak jsem tak nějak přišel na to, že jsme dali dohromady 4 knížky a zítra budou prezentovány na naší tiskové, nebo budou teď někdy v těchto dnech prezentovány na naší tiskové konferenci, tak 4 knížky, které vyšly v různých nakladatelstvích a tím chci říct, že ta činorodost ve mně zůstává, protože fakt nechci být příliš pyšnej, ale málo kdo ve 80 vydá si 4 knížky. To chápu, proč nechcete přijímat knížky, protože si je prostě píšete sám. Ale no, to je bon mot, že knížky, bon mot různých slavných spisovatelů, co teď četl, on odpovídá, já nečtu, já píšu. To já považuji za trošku drzý bon mot. Já čtu strašně moc. Já čtu s tuškou v ruce a potrháváním a vypisováním si. A jedna z těch knížek vychází právě teď v nakladatelství Echo.
A jsou to mé takzvané výpisky z četby. Opravdu za to jsou ty podstrhané věci. Za 50 let jsem objevil hromady mých sešitků, notýsků, kde jsem si, a je to specifická forma také popisu doby, co bylo tématem velkým, popisu mého zrání, k jakým tématům jsem se dostával a tak dále. Je to knížka zajímavá, jsem rád, že to nakladatelství Echo vydává. Výborně. Pane prezidente, já vám děkuji, že jste přijal pozvání do našeho pořadu. Přeju vám dalších 80 let a doufám, že se tady zase někdy brzo uvidíme. Děkuji pěkně, děkuji za moc hezký rozhovor a dám vám tady takovou brožurku, kterou jsme opravdu vydali dnes. Ještě teplá. Je to opravdu brand new, je to takové mé narozeninové zamyšlení a proto říkám, jestli jste to nečet, že jsem to taky vzal od toho narození přes 150. léta a tak dále. Nečet, ale rád si přečtu, aspoň budu schopný skonfrontovat tady se s tím, ne, co jsem si připravil. Úžasně. Tak to je skvělé, že k vašim 80. narozeninám já dostanu dárek. To je bezvadné. Děkuji pěkně. Děkuji, loučím se s vámi a loučím se také s našimi diváky a těším se na shledanou u některého z dalších rozstřelu. Hezký zbytek dne.